Jak se teď cítíš, když se díváš na své fotky? Abych ti řekl pravdu, stydím se. Tady jsem psala své ambice, když mi bylo 18. Chtěla jsem být známá, bohatá a krásná. Nenáviděla jsem své dětství. V mé rodině bylo hodně násilí. Moje matka byla mentálně postižená. Mentálně byla na tom velmi špatně. Můj otec byl pedofil. Na neštěstí jsem byla jednou z těch, které znásilnil. On a můj bratr. To trvalo 4 roky. Jednou jsme jeli podél řeky v Alabamě. Rostly tam všude keře. Otec vzal mě a mou sestru na projížďku ve svém starém autě. Když jsme tam dojeli, chtěl nasbírat nějaké divoké ovoce. Řekl, že si zapomněl tašku. Řekl sestře, ať pro ní dojde domů. V té chvíli jsem věděla, že se něco špatného stane. Musela jsem si lehnout do křoví. On mě svlékl a lehl si na mě. Dívala jsem se na oblohu, chtěla jsem na to nemyslet. V duchu jsem si zpívala známou křesťanskou píseň. V 9 jsem chtěla spáchat sebevraždu. Nechtělo se mi už žít. Přála jsem si, aby se mi stala nehoda, aby mě někdo otrávil nebo tak nějak. Pak, když jsem měla 9 let, tak jsem slyšela jednoho kazatele, jak měl nějaké slovo pro jednu rodinu, která ztratila 14letou dceru. Chytili je za ruku a řekl jim, že Bůh nedovolí, aby je to smetlo. A když tím projdou, tak budou silnější. Řekl, držte se Boha. Držte se Boha. V tom momentě, když jsem to slyšela, tak jsem se toho chytla. Nebylo to sice vůbec pro mě, ale udělala jsem to, že jsem se toho držela. Uvěřila jsem v 9 letech, ale jak jsem rostla, odešla jsem postupně od Boha, od křesťanství. Začala jsem žít jako většina lidí kolem mě. Navíc v 16 jsem začala hodně žít promiskuitně, protože jsem žila sama. Věděla jsem, že jsem odešla od víry a nechodila jsem do žádné církve. Věděla jsem, že žijí život, který by před Bohem ani před věřícíma neobstal. Začala jsem hodně pít, kouřit, stýkat se špatnými kamarády. Jednou mi jeden fotograf požádal, jestli by mě nemohl vyfotit, že prý jsem pěkná, bylo to pro nějaký časopis pro mladé. Řekla jsem, že na to nemám peníze a on, že mě vyfotí zadarmo, pokud si bude moct nějaké moje fotky nechat. Ještě se mě zeptal, jestli bude mohl nějaké moje fotky poslat do časopisu Playboy. Vždycky jsem chtěla mít své fotky v Playboyi a souhlasila jsem. Za pár týdnů mi volali z Playboye, že by mě rádi viděli. A 10 let jsem pro ně pracovala. Tím jsem se dostala do šíleného světa. Tam o sex ani jakoby nešlo. Jakoby tam ani vůbec nebyl žádný sex. Dělala jsem to proto, že jsem se nechala oklamat, že je to v pořádku, že je to umění, krása. To ti totiž tito lidé v této branži řeknou, že je to druh umění, že to není pornografie. Proč by všichni nemohli vidět tvé krásné tělo, když ho máš? Nebudeš ho přece schovávat, nejde tady o sex.
Je to jenom nějaký druh umění. To posunulo mé hranice svědomí hodně daleko. Bylo to tak zlé, že jsem úplně ztratila jakékoliv zábrany a morálku. Nebyla jsem schopna posoudit, co je dobré, co je špatné, co je nemorální, uchylné. A zabila jsem svou duši. Na Haiti, kde jsem jela s Playboyem, jsem potkala děti, které žily v chudobě a strádání a umírali. A to způsobilo velký zvrat v mém životě. Viděla jsem, že jim můžu pomoci. Sponzorovala jsem dítě a hledala jsem, co tam potřebují ty děti. Cítila jsem se trapně, když jsem vytáhla bonbony a oni potřebovali mléko nebo plenky. Opravdu se začaly vracet vzpomínky na můj život, když jsem byla ještě dítě. Co mi zase vrátilo zpět k Ježíši, bylo, když se mě ty děti, které umírali na různé nemoci, ptali, umřu dnes, kde půjdu po smrti, a takové podobné otázky. Našla jsem si Biblii a začala jsem jim číst a vysvětlovat, že Bůh miluje a jaké je to v nebi. Hodně jsem o tom chtěla mluvit, ale byla jsem docela mimo, co se duchovní věcí týče, takže mi to nešlo. Vlastně jsem se díky tomu vrátila ke Kristu a pak, když jsem se vrátila k Bohu, tak jsem začala duchovně růst. Skončila jsem s Playboyem a dnes nechci Ježíše zklamat. Chci dělat to, co chce on. Chci, aby byl můj přítel a abych žila opravdový život znovu zrozeného křesťana.